Dobrý den duchové internetu, vítám vás u tohoto robovidea, dnes vám povím o bizarním biznis plánu od Paradox Interactive, Paradox můžete znát jako ty, co udělali Hearts of Iron nebo Stellaris. Také je ale můžete znát jako ty, kteří rádi dělají milion DLC. Například abyste u Hearts of Iron dostali úplně vše i věci, které dost mění hru, tak musíte utratit 171 eur. A co takové Stellaris, kde dáte zase 238 eur za 20 DLC? Paradox má prostě rád peníze a proto? Tak udělají jedno hru, do které poté několik let dávají další a další DLC. Kvůli tomu jsou tak hry od paradoxu počase, jen takové demo nebo beta bez hromady dobrých funkcí a dalších věcí, také může být nový díl, ale tamto je stále stejné. To je vše, takže adios.